A zdravím tady u pozitivních zprávách. Mléčná dráha jako na dlani. Spatřit ji teď můžete pouhým okem. Máme další průlomová novela zákona. Francie umožní umělé oplodnění svobodným a homosexuálním ženám. A to je docela pozitivní zpráva. Správný sekáč nenadělá víc pasek než užitku. Při sekání trávy se nedokonalosti cení. No vidíte, i u práce se tady cení ta nedokonalost. Inspirace z knihovny Óda na nevinnost a laskavost. Chlapec, krtek, liška, kůň mají klíče od lidských srdcí. Příběhy českých značek. Díky kašher destilaci znají pálenku Rudolfa Jelínka až za oceán. No, to je asi pro dnešních zpráv vůbec celkově všechno a budu se těšit na další pozitivní zprávy. Zatím čau.